Takže videa po opět dnešní době a jelikož jsem si říkal, že už to dlouho jich nevyšlo, tak ano, já jsem si říkal, že už dlouho jich nevyšlo. Já vím, že to nevyšlo, tak jsem si připravil další kontinent a tentokrát jako na sérii Crysis. Je naopak si říct, že letos nebude silvestrovský speciál, jelikož za celý rok vyšly 3 videa. A všechny 3 videa byly konkrétně. Jsem špatný, já vím, ale co nedám. No nic, užijte si video. Sérii vytvořila firma Crysis. Je to německé vývojářské studio, zabývající se počítačovými hrami. Založili jej v roce 1999 3 bratři, Cebat, Abi a Faruk Jeroni. Hlavní pomocníku sídlí v německém Frankfurtu a další se nachází v ukrajinském Kyjevě. V současnosti má vývojový tým 538 herních profesionálů z celého světa. Jeho historie se začala psát se ACDS 2000, tady ohromil všechny velké videohry svým technologickým dymem. Pokračovali s vydáváním nových verzí hry nazývané Isle, nyní známé jako Far Cry. 2. května 2002 Crysis představil hotový CryEngine. V roce 2003 byl Far Cry zvolen nejlepší hrou. Tentýž rok byl CryEngine optimalizován pro AR64. V únoru roku 2004 do kanceláře Crysisu vstahla německá policie kvůli podezření z pirátství. Žádné nelegální kopie softwaru se ale nenašly. Tentýž měsíc Crysis uzavřel strategické partnerství s EA. 23. ledna 2006 Crysis oznámil oficiální vývoj hry Crysis. Ten později vyhrál několik cen na E3 a Gamescom. O 3 měsíce později se tým přestěhoval do nových prostorů ve Frankfurtu. Máme tu rok 2007 a zde se začala psát historie série Crysis. Crysis je cenami obětěná akční hra spadající do žánru FPS. V roce 2007 má naše studio Crytek a vydavatelem je EA. Jde o první část z plánované trilogie. Pro tuto hru byl vyvinut nový engine CryEngine 2, který patřil a v současnosti z částky již patří k nejrealističtějšímu engineu na světě. Pro konzole, a to Xbox 360 a PS3, byl použit
geëngineerd. Crisis se orehala ve fikrini burovstochi. Waardoor ideologie. Nee, oswaboi, zumizai, archeologie, bibliologie, biologie, nakre, archeologie, priploi, primnasmat, archeologie, as marlalog, tra, senahari, uprostrig, lochpare, groenrij, naznachwe. Historie Sobrahevit Nasaru Christi Lucas Tohototohin Nieco Proahi Teopiogi Oesedagio Bakio Bagaga Nasaru Proasaruai Nesavavi Tifris Guri Ugemos Poria Nako Abisel Kemprare Pobohoi Nijdeho zich begrijpen, alles bewaren zich begrijpen van tijd. Hij wou zeggen, onze heilig, spijtijdsvlieg, potten, tonaalsleggen, bedoelstiel, archeologisch, geologische grond, ja, sorry, ze begrijpen. Gedicht. Spooky goich miljoen stel posteriori. Vostra será o nevi será o seu software spacchio. Crisis waarheid. Je zou gekke spooky zijn dat is. Pomimo crisis. Bibliomachtige schoppen bagel. Veel meer crisis. Abizar veel erger uit. Abizar. Bagel zagi. De bakje zich osso. Europee. Gezegd zagi. De bakje zich osso. Bestelling aanwijzen. We brengen je poging niet op te wijzen. Ga je eigen weer. Ben opgeraakt om je gewoon niet gevonden als ze blijven. Wij zeggen ben je heel sterk positief. Ja, zeker. Dat wil ik graag. Zeker payable. Sabokken crisis waarheid. Om moeite payable. Crisis wars. Zeker payable graag. Hey, zou ik weer graag. Als voor je zeggen. Psyche, moje psycho, crisis objevio i crisis. Gebohedu se orehala paralelos příběhem crisis. Jedna questa je ochrana. Hrách někdy musí zachránit psyche samopříklad, omnia a poté dohodit spolkový krajiny. Který připravuje mimozemské technologie. Můj podcast se jmenuje Crisis Wars. K dispozici jsou 3 mody. Powerstring, Team Instra Action a Instant Action. Vylepšený systém zjišťuje, že posmrtí se znovu objevíte vždy daleko od jakéhokoliv nepřítele a co nejblíže k některému z vašich spoluhráčů. Crisis Wars nabízí celkem 21 map, některé až pro 32 hráčů. Všechny mapy z multiplayeru původního Crisis byly přepracovány a vylepšeny. Crisis 2 je pokračování stejnomenné videohry. Hra byla vyvinuta společností Crytek
na kraji uvedla společnost EA. Krajzíři byla uvolněna k prodeji v Severní Americe, Austrálii a Evropě v březnu 2011 na platformách Windows, PlayStation 3 a Xbox 360. Oficiálně bylo její uvedení na trh ohlášeno 1. června 2009. Hra běží na novém engineu CryEngine 3. Příběh napsali autoři sci-fi Richard Morgan a Peter Weiss. Gay se odehrává v roce 2023, 3 roky po událostech první hry. V New Yorku, kde obyvatelé napadli pohyblivý virus. Hráč na začátku převezme kontrolu nad členem Marine Force Recon jménem Alcatraz, který získá od jedné z hlavních postav předchozího dílu Lawrence neboli proroka do vlastnictví nanoobojek druhé generace. Jednotky Climate Systems s označením cel, které předtím pronásledovali proroka nakaženého virem. Manager za účel získání obojku našený Alcatrazovi v milé domněnce, že on je prorok. Mimozemšťané, které jsme mohli vidět v původní hře, prošli celkovým přepracováním. Opustili staré Tenside Execution z prvního dílu a v díle druhém už mají k dispozici high-tech humanoidní obrněné válečné stroje. Jejich střelbou se tedy stávají organické částky hlavně v oblasti krku, které zneznačňují každý druhý Alcatrazův krok přes spuštěný důle. Vývojáři z Crytechu před vydáním uvedli, že jejich směrem bylo překonat původní hru graficky a hratelně, přičemž zachovat stejné nebo dokonce nižší požadavky na systém a také podporovat stereoskopické 3D. Crysis 3, podobně jako u jiných her ze série Crysis, je Crysis 3 FPS chvílička umožňující přizpůsobení zbraní a využívání speciálních schopností na obojku. Hráči si mohou vybrat herní styl na přímé konfrontaci nebo na reálném postupu. Hra byla vyvinuta firmou Crytek a na trh uvedla firmou EA roku 2013 pro Windows, PS3 a Xbox 360. Opět byl použit CryEngine 3. Multiplayerové části v jednom zápasu může najednou hrát až 16 hráčů. 12 hráčů na konzolích. Hra využívá origin klienta, vyžaduje, aby měl uživatel existující účet nebo se vytvořil nový. Existuje 8 různých režimů a 12 multiplayerových map. Stahovatelný obsah. 30. května 2013 EA oznámila vydání multiplayerového DLC The Lost Island, které obsahuje
Odkryty nové mapy, 2 zbraně a 2 herní módy. DLC vyšel 4. června 2013. Je remaster původní hry běží na Engineu CryEngine 5. Vyvinutého filmu Crytek a vydal 23. července 2020 pro Switch 18. září 2020 pro PC, avšak pouze pro Epic Games Store. Hry ze série Crysis vyšly i v několika edicích, jako Crysis Maximum Edition roku 2012, která obsahuje původní hru Datarisk Warhead a Crysis Wars v jednom. Crysis 2 Maximum Edition, která přidala zbraně, mapy a další věci do multiplayerové části hry. Crysis 3 Heritage Edition obsahuje bonusy pro multiplayer, luk a elektronický šíp, hardware na rozvoj, bonusový zisk zkušeností až do 5. úrovně, exkluzivní skin pro luk, 3 exkluzivní psy z náuky. Crysis Trilogy vydána roku 2014, obsahuje původní hru DLC Warhead, Crysis 2 v Maximum edici, Crysis 3 a DLC pro Crysis 3 Lost Island. Crysis Analog Edition. Jedná se o deskovou hru podle série Crysis, která získala úspěch na platformě Kickstarter a tak jsme se dostali v roce 2015 i deskové hry. Série Crysis se knižní předloze. Po vydání her vyšlo i pár knih a komiksů, a to Crysis Escalation, Alcatraz a jeho konečný osud poté, co byl biologicky proměněn s prorokem, poté, co krátce převzal kontrolu nad svým tělem, je Alcatraz přesvědčen prorokem, aby se vzdal svého těla za něj. S tím Alcatraz neochotně souhlasit a zanechal poslední slova. Říkali mi Alcatraz, pamatujte si mě. Předtím, než zmizí. Crysis Legion je román od autora sci-fi Petera Woodse, založený na Crysis 2, představující mnoho dalších příběhových vláken, který byl vydán 22. března 2011 spolu s hrou. Příběh se odehrává krátce po skončení Crysis 2, ve které Alcatraz při výpravě události z Crysis 2 z jeho vlastního perspektivy, jak je
Sila Black Body. Příběh holky, která uvažovala o současném a kakaře a integraci na obakovala skalpají na zemi. Přemýšleli, jestli to nebylo nic víc než pouhá irelevantní investice, nebo pokud jejich skutečný motiv vyvolání jejich technologie, o které Jacobem Hargrave. Crisis Comics je série se 6 komiksů. Jejímž cílem je zaplnit prázdnotu mezi dělovými liniemi Crisis a Crisis 2. Příběh se zaměřuje na dobrodružství proroka, nomáda, psycha a Heleny Rosenthalové. Odhaluje také mnoho příběhů proroka. 31. ledna 2012 byl komiks vydán jako jeden velký román.